Dobrý den, vítá vás u posledního prázdninového třineckého magazínu. Stavba nové tělocvičny mezi polskou základní školou Gustava Přečka a českou první jubilejní Masarykovou základní školou běží podle plánu. Na stavbu sportovní haly se vydalo vedení města společně s oběma ředitelkami, aby se v rámci kontrolního dne seznámili s postupem prací. Travnatá louka mezi oběma školami už je dávno minulostí a na pozemku rychle roste nová tělocvična, která bude sloužit nejen žákům, ale také veřejnosti. Při zahájení stavby jsme se dohodli, že budeme konat pravidelné velké kontrolní dny, kterých se zúčastní paní ředitelky obou dvou škol, samozřejmě za účasti stavebního dozoru a všech ostatních, abychom zkontrolovali, zda práce běží tak, jak mají, zda se plní termín. A druhá věc, dneska je to zvlášť důležité, protože základy jsou hotové a obecně platí, základ je kvalitní základy. V tuto chvíli máme objekt založený, udělané kanalizace, přeložky stávajících kanalizací, vodovodní přípojku a chystáme se na montáž ocelové konstrukce. Komplikace jsou samozřejmě na každé stavbě, ale komplikace byly běžného charakteru, nic závažného, všechno se řešilo běžně. Od poloviny srpna začínají stavaři montovat ocelovou konstrukci. To by mělo trvat zhruba 14 dní a na konci měsíce už by měla být montáž hotová. To musíme udělat spojovací krček s českou základní školou a budeme dělat opláštění objektu, příčky, zdění, zázemí a podobné konstrukce, plus samozřejmě instalace sítí. Čilý stavební ruch však není jen na Nádražní ulici, ale staví se a rekonstruuje i na dalších pozemcích třineckých škol. Jsou prázdniny, takže nejvíce těch prací, nejenom tady mezi českou a polskou školou na ulici Nádražní, ale i na Kaštanové realizujeme velké hřiště, totéž i na Slezské. Nejlépe k tomu jsou právě prázdniny a když bychom pospočítali za poslední 4 roky, kolik putovalo finančních prostředků do sportovišť a dětských hřišť a tělocvičen, tak nám vyšlo takové krásné, doopravdy takové číslo 333 milionů korun. A my jsme si jistí, že toto je správná investice, protože investice do dětí a mládeže se vždycky vrátí ve velkém. Zatímco venkovní hřiště u škol už budou moci žáci brzy využívat, nová tělocvična na Nádražní ulici bude kompletní v únoru příštího roku. I v letošním roce připravili knihovníci o prázdninách řadu oblíbených večerníčků naživo. My jsme natočili 7. v pořadí, na který se mohli diváci podívat v Třineckém lesoparku v úterý 22. srpna. Ahoj holky a kluci, dobrý den. Já vás všechny moc zdravím, všem takhle zamávám, ahoj. Už máme před sebou 7. pohádku, 7. večerníček naživo. Pro dnešní večerníček jsme vybrali knihu, kterou vydalo nakladatelství Host a ta kniha se jmenuje Obejmi mě prosím. Je to nádherný příběh o dvou medvědech, kteří chtějí udělat lepší den svým kamarádům a objímají je. Úplně nejlepší ze všeho je, když můžeš někoho pořádně obejmout. Je to kniha, řekla bych, pro nejmenší čtenáře. Vlastně kniha, která se dá už s dětmi přečítat, dejme tomu od 3-4 let, a kniha pro začínající čtenáře v první třídě. Dnes budou hrát 3 knihovníci a máme dnes hostujícího herce a tím je Šimon, kterému je 9 let a vlastně to bude taková jeho první herecká zkušenost před diváky. Protože se však chtěl zase co nejrychleji pustit do práce, souhlasil s jedním nepříliš dlouhým obětím. Máme radost, že ten zájem neklesá, i když vlastně se opakujeme už 6. rok letos a připravujeme stále nové knihy, tak zájem, řekla bych, že stejný nebo ještě vzrůstá. Chodí nám téměř 140 dětí na každý večerníček. Druhovaná veverka, to je vzácný druh. Pání veverko. Slečna, pardon. Slečna veverka. Tady se směje antilopa. Tady v lese antilopa. Dnes dohráváme 7. večerníček, 7. pohádku. 19 hodin spustíme hlasování, kdy si děti i rodiče, dospěláci, diváci mohou vybrat jednu z pohádek, kterou jsme letos hráli a která se jim líbila nejvíc, nebo kterou třeba neviděli, a mohou hlasovat na internetu, na webových stránkách, na Facebooku knihovny. Hned po pohádkovém lese patří večerníčky naživo k nejoblíbenějším letním akcím Třinecké knihovny.
Opět po roce se do Vendryně vrátila jedinečná sportovně kulturní událost My Day, která pravidelně láká stovky návštěvníků nejen z Třinecka, ale také z širokého okolí. Nejinak tomu bylo i letos. Dávej! Celá akce začala tradičně adrenalinovým závodem s překážkami. Zájem o soutěž byl veliký a kapacita byla hravě naplněna. Závodníci startovali několik hodin ve 30-vteřinových odstupech. Letošní závod máme dlouhý 10,5 kilometrů. Trasu jsme protáhli do nemocnice, takže závodníci se můžou opět kochat krásným prostředím třinecké nemocnice. Ale hlavně počasí nám připravilo výborné podmínky pro ty nejdrsnější závodníky, kteří si libují v bahně, studeně, chladu a velké vodě. Takže tohle to všechno na tom závodě dneska bylo. Letos jsme vnořili do našeho závodu speciální cenu, takzvaně vrchářskou prémii, cena Máji Žabkové, a právě tam jde o to zdolat ten kopec co nejrychleji. Dneska z toho počasí udělal opravdu takovou hromadu bahna, takže ten kopec opravdu nebyl zadarmo a tahle ta cena byla opravdu vyživná. Trasa vedla okolím Vendryně a Třince. Na té závodníky čekalo 39 různě náročných a originálně pojmenovaných překážek, jako záchranka, škarpa, kokosy, kamzík nebo myší díra. Organizátoři pro soutěžící připraví každoročně něco nového. Udělali jsme řadu velkých změn v překážkách, různě jsme je popřehazovali, udělali jsme nové, drsnější, zajímavější a týmovější. Taky jsme přidali pár nějakých místních, takových goralských, tak jak chceme to vzít prostě tak nějak po našem. Třeba běhání hřebíku. To je taková věc, která prostě zamává s každými tady těma borcama, kteří sice posilovně makají, ale hřebík přibít to může rozházet a i takový šampion může vyhořet. Co všichni závodníci dobře vědí, je, že do cíle se suchou nohou nedostanou, a to ne kvůli špatnému počasí. Organizátoři jim každoročně připraví běh vodou a především řadu bahnitých překážek, které nelze obelstít. A právě ty nejvíce blátivé překážky jsou divácky velmi oblíbené. Takže zatímco na startu byla každá závodní dvojice různě barevně sladěná, v cíli měli už všichni soutěžící stejný závodní odstín. Výborný, trošku těžší než minulý. Ale dobře připraveny, letos i přes Olzu to bylo takové zpestření, opravdu těžký, ale dobrý. V čem byl těžší? Byly nové překážky. Trasa byla jiná a ta byla těžší. Tím bahnem, protože hodně bylo všude bahna, dost to bylo takové i někdy. Víc stoupáků a víc sjezdu, jakoby. Náročné to bylo, no celkem. Šlo to ubrzdit v tom blátě a v tom okru? Vší silou, no, ale šlo, no. Rozhodně je to lepší jak loňský ročník. V čem? Protože to trať byla náročnější, proto to bylo zajímavější. Co vás nejvíc bavilo dneska na tom běhu? Na běhu? Ta kluská trať. A nejnáročnější překážka? Hlavolam, protože v tom vypětí jsme spletli nasobení se ščítaním. Jsme tu poprvé, byli jsme si to vyzkoušeli, jako parádní. Celou dobu bylo teplo, dneska je docela chladněji. Tak jak se běželo v tom dešti, v tom blátě? Já myslím, že lepší než 30-stupňové hice, jako, že to bylo takové fajn, to počasí, že super. Která překážka vám dala nejvíce zabrat, nebo vás nejvíce překvapila? No tak vzhledem k tomu, že mi chytla křeč tady na konci na tom hradě, tak tady to, protože to už jsem si moc nedávala. No. Zatímco někteří závodníci nervózně postávali na startu a jiní už dobíhali do cíle. Ti, kteří nezávodili, mohli v areálu navštívit tradiční veletrh sportu, který je zaměřený především na ty nejmenší. Děti sbírají razítka v každém stánku, to znamená při každém sportu udělají určitý úkol, no a za ten úkol dostanou razítko, potom dostávají ceny jako odznáčky a tak dále a sponzorské ceny samozřejmě. Na veletrh dorazilo 34 sportovních oddílů a klubů. Mezi ty, které vzbuzovaly největší zájem nejen u dětí, ale také kolem jdoucích, byly skoky na lyžích. Jsme si připravili mobilní můstek, který jsme si zapůjčili od přátelského klubu Svenštátu pod Radoštěm. A jak vidíte, děti mohou prakticky od útlého věku 3 let až po 12 let si vyzkoušet, jaké to je si skočit na můstku. Můžou za náma přijít děti od 3 let, od 5, od 6 až do 12 let. Naše filozofie je taková, že neučíme děti skákat, a učíme děti všemu, co se týká lyží. Od skokanských lyží, sjezdových lyží, běžeckých lyží. Prakticky veškeré aktivity směřujeme na to, aby si mohli hrát, bavit se, aby to prostě obohacovalo tím, že sami si řeknou, trenére, chci jít skákat na můstek. A to je účelem toho a to je právě vítězství pro nás trenéry, že si to dítě samo řekne.
Návštěvníci a děti se však mohli seznámit také se sporty, které nejsou úplně známé, anebo jsou nové. Mnozí z nich viděli například crossminton vůbec poprvé. Je to spojení toho nejlepšího z tenisu, squashe a badmintonu. Hraje se bez sítě, což je asi nejpodstatnější rozdíl mezi těmito ostatními sporty. Míček je podobný badmintonovému míčku, je těžší a rychlejší. Hraje se ve dvou čtvercích vzdálených od sebe necelých 13 metrů. To je jediné omezení, které tam je. Podstatné je dostat v podstatě ten míček do soupeřova hřiště a tím získat bod. A nebo když soupeř netrefí míček do vašeho hřiště, tak získáváte bod. Na veletrhu se předvedly nejen české sportovní oddíly a kluby, ale dorazili také zástupci z Polska. Umění krav magy prezentovali trenéři z Ustroně. Krav maga to je izraelský systém walki, militární systém, stvořený dla policji, dla wojska. On został w ostatnim czasie troszeczkę taki ucywilizowany, żeby każdy cywilny obywatel mógł poćwiczyć ten system. Jest trochę brutalny, co było widać na pokazie. Dla dzieci mamy treningi ogólnorozwojowe. Bardzo dużo składamy na siłę, koordynację ruchów. Przepychamy się, szarpiemy, bardzo dużo pracujemy w parterze. Dzieci mocno ogólnorozwojowo pracują. Natomiast najważniejsze to, co nas odróżnia od innych dyscyplin, to jest to, że podczas treningu staramy się wytworzyć u dzieci taki rodzaj odruchów zachowawczych, czyli jeśli czują one niebezpieczeństwo, żeby były w stanie reagować na to niebezpieczeństwo. To jedna písnička pro tebe, z autobusáku mrazivé a modravé obrysují mraku. Už v odpoledních hodinách jako doprovod veletrhu sportu začaly hrát v areálu české i zahraniční kapely. Ty se staraly o zábavu návštěvníků až do večerních hodin. Nic není, co by stalo, aspoň za něco a něco nestojí. První fázi zkoušení mají protagonisté muzikálu Na ledě už za sebou. Během necelého měsíce, kdy se trénovalo v třinecké Werk aréně, se několik desítek krasobruslařů naučilo celou hru. Prozatím však bez kulis. Trénovat se začalo na začátku července. Několik týdnů byli na ledě téměř všichni protagonisté. Tomáš Werner pro své pracovní vytížení nebyl po celou dobu s nimi. Když je tak dobře rozvinutý vlak a v takovém kolektivu, jaký má Sněhurka na ledě, tak se zkouší náramně. A pod taktovkou pana Jara Moravčíka je to tak jednoduché, jako kdyby on byl jedním z nás bruslařů, přestože je suchozemec, a my se tak trochu dostáváme do jeho role, do té jeho vize. Tomáš Werner se už příliš často k aktivnímu bruslení nedostane a i proto byl pro něj důležitý nácvik scén s celým kolektivem. Navíc od začátku vládne mezi všemi účinkujícími skvělá atmosféra. Nejtěžší na každém nácviku muzikálu je srovnat se s rekvizitama, srovnat se s novou plochou, zorientovat se podle diváků, kostýmů a podle toho, kdo bude stát a s kým se prolnu nebo neprolnu. A tyhle prolínačky jsou vlastně stěžením, tím dílem těch veškerých nácviků, jinak bys to ve svým podstatě mohl naskoušet někde sám podle instrukcí pana režiséra a potom dorazit na finální nácviky a bylo by to. Ale to bohužel nejde, v nácvicích na velký muzikál jako je Sněhurka je potřeba, aby se všechno prolínalo úplně, jako by to byl jeden děj od začátku až do konce. Hlavní postavy, jako je Princ a Sněhurka, musí mít připravené alternace, které by je v případě nemoci nebo úrazu nahradily. Někteří účinkující se tak museli naučit nejen svou roli, ale také alternaci jiné postavy. Já jsem na to tak trošku zvyklý, protože jsem v některých zahraničních show toto podstoupil, takže to není až tak těžké a zatím to je ve fázi, kdy se to vlastně tvoří, tak ještě to není pro mě tak intenzivní, abych se to naučil. Já počkám, až to bude úplně finální fáze a pak teprve nastoupím a budu se to učit a doufám, že to nepojedu. Všichni účinkující si pochvalovali tým, který kolem Sněhurky vznikl. Já jsem ještě s takovým režisérem nedělal. Měli jsme choreografii, měli jsme nějaké umělecké dozory, ale s takovým režisérem jsem nedělal a myslím si, že to vzal za dobrý konec. Rozumíme si všichni, je to kreativní práce, nechá si poradit nebo dá na náš názor, takže si myslím, že to je moc fajn. A já si myslím, že to mají režisér i choreografové tak dobře rozdělané, že to jde moc dobře, jednoduše, jedno za druhým, takže je to super. Po intenzivním červencovém zkoušení čeká krasobruslaře několika týdenní volno. Na ledě se opět všichni společně sejdou zase na začátku září.
Po krátké přestávce se na televizní obrazovky vrací také sportovní vysílání. Od 6. do 8. srpna oceláři Třinec pořádali 4. ročník mládežnického turnaje. Prezident KAP HC oceláři Třinec 2018. Když současný sportovní ředitel ocelářů Třinec Jan Peterek před 4 roky zakládal tento turnaj, možná ještě netušil, že prezident KAP bude v Evropě během několika let jedním z nejprestižnějších hokejových turnajů hráčů v dorosteneckém věku. Sportovní zázemí třineckého klubu s novými tvářemi v záhlaví turnaje a progresivním mediálním přístupem přitahuje hokejovou kvalitu jako magnet. Během 3 odehraných ročníků prošlo třineckými arénami také 216 mládežnických reprezentantů a na zápasy se dívali tisíce příznivců ve 23 zemích. Tak já si myslím, že ten turnaj je úplně perfektně připravený. Jsou tady 4 týmy vlastně zahraniční, 4 týmy z Česka. Máme tady mapping připravený, perfektní slavnostní zahájení. Tady jsme se i ohlasy trenérů, i těch hráčů a jim se to hodně teda líbí. Takže já si myslím, že ta hlavní myšlenka tam je perfektní. Dají se samozřejmě pořád zlepšovat nějaké detaily, ale takovýhle mládežnický turnaj si myslím, že v Evropě nebo na světě nemá úplně obdoby. Na slavnostním rozlosování ve Werk Aréně v neděli 5. srpna bylo i letos hokejovou kvalitou nabito. Primátorka Třince doktorka Věra Plakovská a sportovní ředitel ocelářů Třinec Jan Peterek míchali ruce v rozlosování základních skupin. V malé Werk Aréně své zápasy hráli Vítkovice, Sparta Praha, Slovan Bratislava a HS Riga. Ve Werk Aréně se představili obhájce prvenství z předchozího kapu CSKA Moskva Karlovy Vary, nováček HK Dukla Trenčín a domácí obhájci stříbrných medailí z loňska, dorostenci ocelářů Třinec. Jiný tým, než měl k dispozici trenér Hraška, ve 3. edici tohoto turnaje vedl letos nový kouč René Mucha. Ve skupině oceláři porazili v úvodním duelu Karlovy Vary. Ve druhém utkání si poradili s nováčkem z Trenčína. Prohráli jen s ruskými bohatýry z CSKA Moskva, ovšem za hru se stydět nemuseli. Je to prestižní turnaj, každý chce uspět, vyhrát, ale my jsme v prvé řadě chtěli kluky vidět, jak vlastně fungují v únavě, protože to je pro nás směrodatné, kdy potom s přibývající sezonou ty zápasy se kupí a samozřejmě utkání z CSKA jsme pojali trošičku jinak. My jsme si to udělali jako trojutkání, že každá třetina bude jeden zápas. První utkání nám vůbec nevyšlo, co se mi vykládat, za 15 minut to byl stav 5-0, ale myslím si, že pak druhá třetina byl nejlepší výkon, co se týče nějaké obětavosti, nasazení, srdíčka. Jo, samozřejmě soupeř velice kvalitní, tak těch šancí jsme si moc nevytvořili, ale byli jsme schopni v nějakých 40 minut hrát se soupeřem prohru 2-1, což bylo pro nás hrozně cenný, ale jsme hrozně zklamaní z toho, že jsme to pak nepřinesli do těch dalších utkání. No. Kvalitní výkon mladých ocelářů scházel především v utkání s Vítkovicemi v semifinále turnaje. Vítkovice suverénně ovládly skupinu v malé Werk Aréně a v souboji play-off Třinci oplatili porážku z loňska. Po vítězství 4-1 postupovali do finále. Tým měl, řekl bych, celé utkání jakoby pod kontrolou a to rozhodlo. Tím, že zase vrátím se k tomu, že my ty kluky máme, bych řekl, že letos opravdu šikovné a ta kvalita potom se naklonila na tu naši stranu a tím jsme vlastně postoupili do toho finále. Vítkovice prostě mají to fyzično, no, většina našich kluků jsme opravdu malí, subtilní a budeme muset to zaprvé čekat, musíme být trpěliví a doufat, že někteří z nich vyrostou a nějakým způsobem do nich dostat to, že když jsem malý, ještě neznamená, že nejsem použitelný. Musí přidat na mobilitě, na bruslení a věřit si prostě na kotouči a umět si vyhovět prostě takovou šikovností a ti velcí hráči mi prostě nesmí trefit. No. Mladí oceláři se v posledním turnajovém vystoupení představili v utkání o 3. místo, ve kterém vyzvali 2. poraženého semifinalistu z lotyšského hlavního města tým HS Riga. Pro oceláře to nakonec ve 4. ročníku bronzovým kovem nezacinkalo, když v souboji o 3. místo podlehli soupeři 3-8. Koncentrovanost nástupu do druhé třetiny. Jo. Vedli jsme 2-1 po první třetině, ale pak jsme v začátku druhé třetiny dostali 2 slepené góly, i když ten první byl v oslabení, ale odehrali jsme to oslabení špatně a hned další line vlastně dostal další gól a soupeř byl na koni, ale tam je hrozná škoda, že když jsme na to dokázali zareagovat a srovnat na 3-3, pak jsme byli hrozně neproduktivní. Měli jsme tam hroznou spoustu ztracených kotoučů. Vůbec jako z toho neděláme žádnou tragédii, to je jenom pro kluky, je to pozbuzení do další práce, je to pohyb.
klubu. Jo, bohužel musí zapomenout dětský hokej ze jsme třídy a všechno musí do rychlosti. Finále letošního prezident Cupu si podle očekávání zahrálo opět CSKA Moskva. Tým, který znovu prošel turnajem jako nůž máslem s neuvěřitelným skóre 61-2. Ani silné Vítkovice na ruský hokej nenašli ve finále protihru a výsledek 10-0 pro tým z ruského hlavního města hovoří jednoznačně. Obhájci titulu tak mohli po druhé za sebou převzít z rukou zakladatele turnaje a sportovního ředitele klubu Jana Peterka a sportovního manažera mládeže Josefa Daňa pohár pro vítěze 4. ročníku prezident Cupu HC Oceláři Třinec 2018. Za čtvrtými oceláři se seřadili Karlovy Vary, Sparta Praha a zástupci slovenského hokeje Dukla Trenčín a Slovan Bratislava. Čtvrtý ročník prestižního hokejového turnaje opět ukázal sílu ruského hokeje a naznačil ambice prezident Cupu do dalších let. Líbilo by se nám přinést tady třeba rakouský tým Salzburg, tam mají perfektní hokejové zázemí, perfektní tým. Potom máme nějaké spojitosti s Malmem ve Švédsku, dala by se i Amerika možná, tak uvidíme. Budeme se těšit na příští roky. Příznivci pohybu v horách a zvlášť v Beskydách mají už jen několik málo dní na vyladění optimální sportovní formy. Renault Continental Beskydská sedmička doslova klepe na dveře a je připravena k velkolepému startu, tentokrát z městského stadionu na Lesní ulici v Třinci. Letošní ročník je opravdu výjimečný. Je výjimečný tím, že se změnilo místo startu. Z technických důvodů opravují se kole mezi Frenštátem a Třincem, takže závodníci nemůžou tradičně přicestovat vlaky. Takže proto celá registrace závodníků a start proběhne v Třinci. Byly na výběr dvě místa před Trisí a tady ve sportovním areálu a pořadatel se nakonec rozhodl využít tady tohoto sportovního prostředí. Když jsme vlastně objevili tady tento krásný nádherný areál, kde máme vlastně všechno pohromadě, ten servis pro ty závodníky je absolutně fantastický. Všechno je koncentrované do jednoho místa, žádné problémy s parkováním, lidé si můžou odpočívat na koupališti, na plovárně, na trávě polehávat, připravovat se opravdu na extrémní výdej. Takže díky tomu bychom rádi v podstatě tady tenhle stadion použili i v následujících jakoby ročnících, pokud teda sedmička se uskuteční. Nové akreditační a startovní místo posouvá 9. ročník tohoto extrémního závodu do další dimenze. Tímto bych chtěl pozvat všechny Třinečáky a všechny fanoušky a všechny příznivce, doprovody, řadové rodinné příslušníky závodníků na start do Třince. Myslím si, že to bude letos výjimečné. Připravujeme celoodpolední program těch 13.30 až do večera, až do startu. Nebude chybět požehnání hymna s překvapením. Samozřejmě do toho zdraví se starostu a doprovodné programy. Takže doufám, že se to bude, že to bude příjemné takové nevázané prostředí a lidé si odpočinou, závodníci se perfektně připraví na ty své extrémní výkony, budou pěkně odpočatí, namazání, najedení. Když byl start před Trisí, tak fanoušci byli součástí té masy závodníků, kdežto tady mohou využít tribunu a mohou si užít v 10 hodin naplno start a vlastně rozběh závodníků a ten 3000 hlavy dav s čelovkami, jak poběží za Tatrou pana Loprajse. Znovu beznadějně vyprodaná startovní listina Beskydské sedmičky je známkou výjimečnosti tohoto závodu. Více než 500 startovních dvouhlavých týmů zabojuje o mistrovské tituly v rámci otevřeného mistrovství České republiky v horském maratonu dvojic. Další tisícovka přihlášených týmů ochutná magickou porci horských kilometrů, které každému účastníku změní život. Je proto jedno, jestli běžíš nebo jen držíš palce. Na startu 9. ročníku Renault Continental Beskydské sedmičky bys chybět neměl. V pátek 31. srpna pořadatelé slibují zážitek, který nemusí být pozitivní, ale hlavně musí být intenzivní a to letošní extrémní přechod Beskydami znovu bude. Klub českých turistů zve všechny milovníky zdravého pohybu na tradiční dálkový pochod přes Beskydy Mánesovou stezkou, a to v sobotu 1. září. Start je na různých místech podle délky trasy pro pěší i cyklisty a cíl je v Dolní Lomné v rámci 49. národopisných slavností Slezské dny. To je pro dnešek všechno. Mějte se hezky a zase někdy příště na viděnou.